Jmenuji se Tomáš. Šárka. Soňa. Dan. Adam. Pavel. Petra. Filip. Petr. Tereza. Monika. Jana. Pavel. Na operačním středisku pracuji téměř 13 let. 15 let. 13 let. Tak, vytěžím hovor a odpovím. 15. rok. Začínám 8. rok. Sloužím už 22. rok. Sloužím tady měsíc. 12 roku. Něco přes 12. 6 let. 22. 13 let. 13 let. Určitě denní. Denní. Noční. Denní. Denní. Začínám preferovat ty denní. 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 Ty noční začínají trochu zmáhat. Denní. Denní. Tak třeba denní. Denní. Sluchátko. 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 Klasický telefon. Sluchátko. Sluchátko. Telefon. Sluchátko. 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 Klasický telefon. Sluchátko. Sluchátko. Na Vánoce. Radši asi ty Vánoce. Na Vánoce? Na Silvestra. Na Silvestra. Nevadí ani jedno. Asi Vánoce. Silvestra. Je to jedno. Rozhodně na Vánoce. Na Silvestra. Vánoce. Na Vánoce. Angličtina. Polština. Angličtina. Angličtina. Polština. Angličtina. Němčina. Angličtina. Polština. Angličtina. V polštině se cítím jistějc, turečtina je trochu náročnější. 112. Je to jedno. 150. 112. Úplně jedno. 112. 112. To je jedno. 112. 150. 112. Který dokáže potěšit. Každý, který dopadne dobře. Záchrana zvířátek, kde jsme nedávno stavěli kobylu ležící na nohy. No ten, co dobře dopadne. Dokážeme někomu pomoct. Těm lidem se dostane co nejdřív pomoc patřičná. Tam, kde lidi poděkujou. Který nebyl zbytečný, který někomu pomůže. Když je evidentní, že jsme někomu pomohli. Je optimistický, pokud s dobrým koncem. Když jsou lidi na nás hodní, když nám poděkují za naši práci. Těšit, když jsou lidi slušní. Když to dobře dopadne. Těžká otázka. No, když někdo volá, že hoří. Jako. Dojímá mě ledasco, ale zrovna v tom hovoru nevím. No. Když volá malý dítě nebo starší člověk. Když dokážeme pomoct rodině nebo dítěti nebo nějaké staré osobě, která opravdu tu pomoc potřebuje. Tak když volá malé dítě, potřebuje pomoc třeba pro své rodiče. Já se dojímám ráda a u všeho. Cítíme na tom člověku jakože hrozně rád, že teda přijedeme, že mu pomůžeme. Asi cokoliv, když tam jsou děti a dobře to dopadne. Když jsou ty lidi v těžké životní situaci, tak mnohdy i ten jejich příběh je pro mě takový dojemný. Třeba když volají děti. Všechno spojené s dětma. Tak naštvat mě dokáže zlomyslný hovor. No. Neužívání tísňové linky. Když je úplně zbytečný. Tak určitě takový ty arrogantní lidi, kteří automaticky jako berou, že jim určitě pomůžeme. Blbost lidí. Když ten člověk vlastně nic nepotřebuje, je arrogantní. Zbytečný, dá se říct. Určitě vulgární lidi a lidi, kteří třeba lžou během toho hovoru. Co nepatří na tísňovou linku. Když je na druhé straně telefonu někdo jako agresivní a nepříjemný. Naštvat, nějaký zlomyslný. Když jsou lidi arrogantní. No, když volající jsou opilosti. Help is on the way. Vejder. Co pán šuká, všecko máme. Já mluvím česky. Hello. Den dobrý, tutaj Straž požárna Hradec Králové Čechy. Here is no truth, was is passiert. I don't know. Nic takého strašného se nestalo. Benim Adem Pavel, ben Türkçe öğrenmek başladım. Çünkü Türkiye'de Türkçe konuşmak istiyorum. Mám takový hovor nepříjemný, který mě utkvěl. Volal pán, válečný veterán, který měl psychické problémy a bylo to takový nepříjemný. A měl stavy pláče a stavy agrese a vlastně na začátku ani nechtěl říct svoji adresu, takže vlastně nebylo moc možné mu pomoct, takže jsem ho připojovala na linku pomoci v krizi, tam nějakým způsobem se domluvili a nakonec teda tu adresu svoji řekl, takže tam potom jela záchranka a policie a předpokládám, že mu asi pomohli. Ale bylo to hodně náročný ten hovor. Nějaký humornej, nezapomenu, když mě volal nějaký pán, který už byl trošku zmatený a říkal, že mu doma spí nějaká Korejka.
A pak se ozvala jeho manželka a říkala, ať to neberu vážně, že pán už je trošku zmatený. A zrovna teď jsem měla další hovor, taky tam bylo děcko, bylo už starší, ale zachovalo se taky hrozně statečně. Bylo na balkóně, z oken šlehaly plameny. Zjistilo, že mu doma hoří dole v přízemí, vyběhlo nahoru na balkón, protože už nemohl uniknout jako ven dveřmi a zavolal si pomoc z balkónu. Ty děti jsou prostě moc šikovní. Určitě to někdy zvládají líp než dospělí. Byla to dopravní nehoda z Vamberka ve směru na Žamberk, volala to paní a volala to úplně v klidu s tím, že tam byla dopravní nehoda osobního vozidla, to auto hoří a v tom autě je člověk a paní to volala úplně v klidu. Tak to bylo takový nezvyklý hodně teda. Tak to byly asi tak jako teďkon z hlavy dám dokupy dva. První byl vlastně, kdy mi volal asi 12letý chlapeček, že je doma sám a vlastně během toho, co byl v pokojíčku, tak do domu přišli zloději. Tak to bylo takový stresující jak pro mě, tak pro něj. Byla jsem s ním na telefonu, vlastně nějak jsme vymysleli, že bude nejlepší, když z toho domu vlastně uteče k sousedům, takže chudák prostě bez bot, tak jak byl, prostě utek přes okno, přes zahradu k sousedům a tam vlastně počkal na hlídku policie. Byl jsem tady krátce, asi 2 roky, pád vrtulníků na Slavoňově u Nového Města nad Metují. Člověk to nejdřív nechápe, protože vrtulníky nepadají každý den, ty hovory nejsou, takže vás to překvapí. Ale tím, že to vlastně bylo poblíž tam, kde bydlím, takže to místo znám, takže velice rychle nabraný hovor, ale těm lidem už stejně nebylo pomoci. Jeden veselý, si pamatuju, volal Slovák. Vůbec nic mu nebylo, ale byl neskutečně milej. Tak jsme si tady tak nějak povídali a já jsem vlastně jakoby tu přátelskou rozpravu ukončil tím, že jsem mu říkal, že mě nevadí, že se Slováci od nás odtrhli, ale že mě vadí, že nám ukradli Tatry. Tak jsme se zasmáli a popřáli jsme si hezký den. Pavel byl na 112 v noci a ve 2 ráno byl hovor. Jak to, Pavle, bylo? Já už nevím. S tím Krtkem? Jo, že Krtek útočí na někoho. Krtek raně útočí v obývacím pokoji ve 2 ráno. Ať přijdou hasiči.